Jak byste v pedagogice aplikoval vlastní filozofii, aby studenti narození po roce 2000 se snažil motivovat k radosti, etice a cnosti a přitom, aby nepropadli šířícímu se nihilismu? Já asi bych se zhroutil. Nech toho, nebo ti seberu mikinu. Mě je celkem teplé, tak ji dám. Otázka je to opravdu, jak byste aplikoval. Víte co, já si myslím, že největší problém lidské bytosti je, že všechno chce řešit v myšlenkách. Já jsem měl nějaký takový setkání u nás v Černošicích a oni mi tam říkali, to bylo jako s lidma ze školy a oni říkali, pane Dušek, jaký je váš názor na ty školní uniformy? Jako jste pro nebo jste proti, aby děti chodili v těch jednotných uniformách? A já jsem říkal, no tak na to je mnoho odpovědí, že jo. Já jako Jarda Dušek, mně se to moc nelíbí, ty jednotné uniformy, tak jako pocitově. Ale jestli vás ta otázka zajímá, tak to vyzkoušejte. Choďte měsíc v uniformách, pak choďte měsíc nahý. Pak choďte měsíc v indiánském oděvu. Pak měsíc choďte třeba, jo, kluci jako ženským a holky mužským. Zkuste to. A takhle to zkoušejte a pak zjistíte, co vám vyhovuje. A to potom dělejte. A my místo toho si sedneme, uděláme konferenci, kongres, poradu. Tam chceme dopředu vymyslet, jestli zrušíme druhý jazyk, nebo třetí jazyk, nebo lidem vyjmeme jazyk vůbec, aby žádný jazyk. Já bych zrušil jazyk lidem a bylo by to. Byl by klid, nekecali by blbosti, že jo. A my to chceme vymyslet u toho stolu, protože, jak říká můj tatínek, 84-letý, všechno to vyplývá z toho, že lidi nemají co na práci. Tam sedějí ty úředníci a vymýšlejí blbosti. Dej mu kosu, vidle, hrábě, ať jde někam něco dělat a přejdou ho tyhle ty blbosti. A vymýšlej, jak má být zahnutý banán. Nebo že se nemá říkat mateřské mléko, že se má říkat mléko z hrudi, vymysleli. A těhotný člověk. Těhotný člověk, menstruující lidé. Ano. Takže opravdu jsme se zbláznili, že skupina cvoků, který nemají co na práci, vymýšlej hovadiny. A ostatní lidi místo, aby řekli, haha, dobrý, no, nech si to tam. Tak ty lidi, aha, tak dobře, pozor, buďte korektní, co to říkáte? A jak si to vysvětluješ, že ty říkáš, že to skupinka lidí, která má opravdu jako pravděpodobně jsou rozumou dlého. To začíná plíživě. Jak to, že? Děj se. Jak to, že ta banda, která tady jsme, to prostě akceptuje? Já ti to řeknu, začíná to plíživě. Začne to povinnou školní docházkou a nikomu není divný, že povinná je docházka, jo? Tam by mělo být právo na vzdělání, že jo, napsáno, ale ne, povinná je docházka. Chodíš do školy? Chodím do školy. Chodíš ze školy? Chodím ze školy. A jaký je to ve škole? Nuda, nuda, ale musím tam povinně chodit. Tam to začne. Bezpečnostní pásy v autě, nenápadně. A už to auto. Helma na hlavu dítěti, to je skvělá věc, že jo? Helma, dítě se cítí lépe v helmě. A hned se cítí bezpečněji samozřejmě. Pak v té helmě jede rychlejc, to má trošku nevýhodu. Není to úplně domyšlení. A takhle nenápadně to vznikne. A pak už to končí jak? Pak to končí tak, že tady máte takhle navigaci. A ta navigace vám říká, kde je cesta, vy jedete. A tamhle ten člověk byl do rybníka. A když se ho ptali, jak, když jste neviděl rybník, tak on řekl, bylo mi to nápadné, ale... Teď trochu rije do mě, protože... Ale na té navigaci byla jako cesta a on utopil auto v rybníku. Ale to Jaroslav mě nutil vjet do Klaurinového jezírka. Ale to nebylo. Přestože jsem mu říkala, že tam už to neukazuje ani navigace. To se netýkalo tebe teďka. Praze, představte si, já do tebe vidím. V Praze u Nuselského mostu na nějaký schodiště naváděla navigace auta, jo? A lidi jezdili po schodech. Já jsem poslouchal pořad s velitelem pražských hasičů a on říkal, v městíště máme 4-5 aut, už tam byl i autobus. A víte, kam oni dojeli? No na odpočívadlo, že jo? Až tam to auto se zpříčilo tím čumákem. A už nemohlo ani dopředu, ani dozadu. A ty lidi jeli po těch schodech. Protože ta navigace, a to je ta zblblost. Ve chvíli, kdy věříte tomu, co máte v mobilu, víc než tomu, co máte v srdci, no tak pak není divu, že ty lidi dělají hovadiny. Protože co asi tam v tom mobilu bude napsáno?
než to, abyste se stali dobrým konzumentem, abyste zlepšili příjmy všech těch asi 50 lidí, co vlastní tuhletu planetu, aby na tom byli ještě líp. Protože sami mají málo. No. A když tohleto, jak na to přistoupíme, na tuhletu hru, no tak potom strašně snadno zblbneme. A nebo si člověk otočí dovnitř, naslouchá a prostě určitý věci nedělá. Prostě nedělá. Neboť z hlediska vyššího principu mravního. Jo? Mně se, Jaroslave, moc líbilo, ale to, co jsi zdůraznil jako o těch uniformách, že si to ti lidé mají vyzkoušet. Jako my jsme vlastně si zvykli všechno přejímat. Teoretizovat. Přitom se to říká o těch dvou mniších, že jeden mnich říká, tahle zeď je bílá a má pravdu, protože učinil poznání. Ví, jak vypadají všechny barvy duhy. A druhý opakuje, že je bílá a v hrdlo lže. A to se může stát i nám, když budeme papouškovat něco, co někdo jiný považuje za správnou věc, případně pravdu. A nebo pro toho, že... Když mnichy, že jo? Tak si připomeňme starou historku, jak jdou dva mniši, starý a mladý, a dojdou k potoku a tam se žena pokouší dostat na druhou stranu potoka. A starý mnich bez váhání uchopí do náruče ženu, přenese ji na druhý břeh a pokračují v chůzi. A mladý mnich přemýšlí. Co to bylo? On se dotkl ženy? My se přece nesmíme dotýkat ženy. A on jim přímo nesl v náručí. Jak je to možné? A takhle přemítá až do večera, pak ulehnou. A on říká, mohu se zeptat, jak je to možné, že jste vzal do náruče ženu? A ten starý mnich se usměje, řekne, vidíš, já jsem ji nechal tam na břehu, a ty ji neseš pořád. A na to mi navazuje další Demelova historka, jak jde Bůh a ďábel a v dálce vidí jít pocestného a ten jeden, teda ten pocestný se sehne a strčí si něco do kapsy. A protože ďábel i Bůh oba vědí, tak Bůh mu říká, ty mu to necháš? A on říká, ďábel, nechám. On našel malý, malinkatý kousek pravdy. Ale myslí si, že našel celou. Pane Dušku, kolik je vám let? Já myslím, že je čas se na to podívat pravdě do očí. To jsou miliony. Jako narozen jsem 30. dubna 1961. Nebo, jak říká ten výborný jeden z tý chráněný dílny, vyskytl jsem se. On nepoužívá jméno, narodil jsem se, ale vyskytl. Vyskytl jsem se 30. dubna 1961 ráno. Požehnaný 31. duben. Ne, 31. duben, to neexistuje. Ten byl opravdu požehnaný. 31.